Lidi, dneska v tomhle videu to bude 11 vrstev vrtěnky. Ano, 11 vrstev. Není to tak hodně jak u každých, ale já jsem se rozhodla to udělat s 11 vrstvama. Když tady třeba dáte like, tak možná budou i více vrstev, uvidím. A teda my můžeme jít na to. Pak tady mám 11, jako aj, kdybyste mi nevěřili, tak si to aj tady spočítáme. Tady je 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže jdeme na to teda. Začnem asi teda takovou touhle. Takováhle. Takové ty malinké prostě, no. Takže my jdeme na to. Já se bojím, jak to bude vypadat, ale my jdeme na to teda. Ko? To je hezká barva. To jsem ani moc nepoužívala. A jako teď. Nebude vypadat úplně divně, už to vidím. Jako. Takže to byla teda první vrstva. Jdeme na druhou. Druhá bude teda tady tahle. Takhle teda vypadá. Jdeme na to. To možná bude barvit. Tak, decentně. No. Takhle teda vypadá druhá vrstva. To nechám trošku ještě uschnout. A pak vám dám vědět. Já se prosím vás usíchám. Asi už mi uschla trochu. Jdeme na třetí, to je tady od Hello Kitty, jo. Váhle červená. A já jdu teda zkusit další. Ka. Ko. A Jana. Já už nechci ani dělat tak přesně, protože by mě to docela už nudí. Teda tak, no. A my jdeme na čtvrtou. Protože teda vypadá nějak takhle, je to Barbie, ano. Barbie. A já to ani nechci usychávat, ať to uschne. Nechci dělat ani tak přesně. Když to dělám hnusně, já to tak nechci už dělat. Dám to zpět teda. Byla teda čtvrtá vrstva. My jdeme na pátou. A lidi, fakt to radši ani doma neskoušíte, stojí vám to úplně na prd, takže maximálně vám to zabírá čas, ale tak neděleno. Takže jdu dál. Takže to byla teda pátá vrstva. Jdeme na tady tuhle. No. Jsem to dala, tahle moc nebarví, ale maximálně ta rtěnka je od toho teda. Jdu dále teda a to zkusíme tady s touhle. No. Jdeme dále teda. Jedno si to je, fakt já už to nechci ani dodělat. Tak neupravuji, jak jsem to chtěla dělat, ale tak ne. Jdu dále teda na tady tuhle docela tmavou. Always. A další tři. Poslední dvě. Takže takhle je ta druhá poslední. Zakončíme tady touhle docela tmavou hodně.
Vypadá to divně. Tohle je konec dnešního videa. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr, popřípadně i komentář. Ahoj!